Ahoj lidi, vítám vás u dalšího čajového miniseriálu pro Dandist.cz. Dneska se zaměříme trošičku na to, jak si vybrat správnou nádobu pro přípravu čaje. Každý, kdo čaji propadne, tak dříve nebo později se bude muset rozhodnout pro to, jakou si vybere čajovou nádobu. Zda má na jednu, na dvě, na deset. To je otázka. Každý by měl předem ale zvážit několik atributů. Tím prvním atributem je materiál čajové nádoby, druhým atributem je velikost čajové nádoby a tím třetím je funkčnost té nádoby a kvalita, vlastně jak s ní můžeme pracovat. A rozebereme si to jednotlivě. Ten první atribut, materiál. Máme tady několik konviček, každá z jiného materiálu. Máme tu sklo, máme tu porcelán, máme tu keramiku, máme tady polokameninu. Když si jdu vybírat konvičku, tak musím vědět, jaký typ čaje chci v konvičce připravovat a musím také vědět, zda chci připravovat jeden konkrétní čaj nebo více druhů. Pokud zvolím keramiku, která není glazovaná zevnitř, tak je předurčená k tomu, abych připravoval pouze jeden typ čaje. Protože vůně i chuť čaje zůstane ve střepu konvičky a ovlivnila by nám další připravované čaje. Takže pokud si uděláte třeba jasmínový čaj a po něm budete chtít připravovat ulong, tak se vám může stát, že ten ulong bude jasmínový. Když máte několik druhů čaje, tak je vhodný porcelán, je vhodné sklo. To je stran materiálu konvičky. Velikost konvičky. Musíte vědět, zda si budete připravovat čaj výhradně sami pro sebe, anebo pro více konzumentů čaje. Pokud si připravujete čaj sami pro sebe, je vhodné zvolit nádobu někde kolem deci a půl, tak abyste dávali optimální množství čaje a dostávali jste správný výluh. Čím větší nádoba, tím větší množství čaje, ale stane se, když už je nádoba příliš velká, tak to nedoženete ani množstvím čaje, spíše se člověk už pak snaží ušetřit a nedaří se čaj udělat tak, jak by měl. To, co byste si měli zkontrolovat, pokud už si nádobu vyberete, vyberete si ten správný materiál, líbí se vám tvar, líbí se vám barva, tak byste si měli vyzkoušet funkčnost nádoby. Ne každá nádoba vám musí dobře sedět v ruce. Pokud do ní nalijete vodu u prodejce, tak si vyzkoušejte, jak nádoba teče, kape a tak podobně. Protože se vám může stát, že chcete lít vodu a ona vám stéká po hubičce. Vyberete si například nádobu, jako je tento čung, a můžete zjistit, že když do něj dáte horkou vodu, že se vám s ním špatně manipuluje. Můžete mít krátké prsty, budou vás pálit, když je v nádobě horká voda. Takže je důležité si nádobu u prodejce i vyzkoušet, tak aby vám vlastně seděla a splnila všechny ty atributy. Čaj má rád, pokud se v nádobě pohybuje volně, a tady třeba u té skleněné nádoby je vloženo sítko. Takže je dobré sítko vyjmout pro přípravu a použít ho až v momentě, kdy jdeme slívat hotový nápoj. Takže to shrnu. Jdete kupovat vhodnou nádobu na čaj. Musíte vědět, z jakého by měla být materiálu, jak by měla být velká a ověřit si její správnou funkčnost. Potom nemáte vůbec problém s tím, abyste si vybrali správnou nádobu a i tak všechny následující. Samozřejmě jde také o to, že budete chtít připravovat čaj například nějakým konkrétním způsobem na gong fu čaj, nějakým více obřadným a proto vybíráte pak i specializované nádoby. Díky za pozornost, přeju vám, ať si vyberete vždycky to správné čajové nádobí a ať vás těší. Hezký den!